Dobrý den, moje jméno je Lucie Spáčilová, jsem ředitelkou společnosti Performia. Jsme konzultačně poradenská firma v oblasti najímání personálu, vytváření a udržení pracovních týmů. A v České republice už působíme 11. rokem. A už někdy po pár letech našeho fungování jsem měla nějakou úvahu, nějakou představu o tom, že bych chtěla, aby jsme měli firemní časopis. Časopis, který budeme distribuovat našim zákazníkům, kde s nimi budeme prostě komunikovat jinou formou než tou online formou, tedy e-maily a tak dále. Protože jeden z důvodů, proč mě to napadlo, je, že náš produkt je nehmatatelný. Konzultace, tréninky, semináře, nějaké takovéhle věci jsou něco, co nemůžete těm klientům úplně jednoduše odkomunikovat. A proto taková ta důvěra a to, co podporuje nějakou spolupráci, je hlavně v tom, co víme. A prostřednictvím časopisu odborného, kde můžeme podat nějaké tipy, nějaké články odborné a tak dále, mi to přišlo jako dobrá cesta. A i když jsem teda po tom časopise dlouho toužila, tak jsme úplně v tom obsazení, jakém jsme byli, v tom počtu lidí a v té spoustě práce, která standardně byla, tak jsem si nedokázala představit, že bychom ještě k tomu dělali nějaký časopis. Možná bychom to nějak dokázali na koleně, tak nějak to dát dohromady, sesmolit, ale určitě by to nemělo tu kvalitu, kterou jsem chtěla, aby to mělo, protože i ty služby děláme v nějaké kvalitě, v nějaké úrovni a chtěla jsem, aby ten časopis tomu nějakým způsobem odpovídal. Až vlastně ve spolupráci s Prospektou jsme se odvážili a ten první časopis, to první číslo časopisu jsme uskutečnili a musím říct, že jsem byla velmi nadšená a to nadšení mě drží dodnes. Ten časopis vypadá prostě profesionálně, zpětná vazba od klientů je velmi výborná, prostě líbí se jim to, jsou nadšení z toho provedení, z toho obsahu a jsem si jistá, že právě ta kompetence lidí v Prospekty je to, co nám v tomhle hodně pomohlo. Prostě ví, co tam dát, ví, co tam nedávat, jak mají vypadat články, jak má vypadat ta grafika, aby byla opravdu lákavá a zajímavá, aby to prostě mělo tu úroveň. Vytváření toho časopisu, my máme už 11. číslo, takže je vidět, že prostě na tom pracujeme a musím říct, že samozřejmě plánujeme pokračovat. Protože jednak to, co jsme chtěli, to znamená komunikovat s klienty jinou formou než tou online, která je teď prostě taková jako propletená vším tím podnikáním, tak jsme chtěli prostě zvolit taky jinou formu. Tak má velký úspěch, klientům se to líbí, jsou na to zvyklí, ale zároveň je to takové otevření dveří pro nové klienty, takže to používáme hodně na poli PR, při různých konferencích, veletrzích, výstavách a tak dále. Všude tam, kde si lidé berou obvykle nějaké letáčky nebo vizitky nebo něco takového, tak u nás si berou odborný časopis a rozhodně to není něco, co by za rohem zahodili. Ozývají se nám potom, máme z toho prostě pěknou zpětnou vazbu. No a to je něco, s čím jsem tak trošku počítala, že by to využití mohlo mít, ale další využití, které já v tom vidím, které v posledních pár letech je opravdu k nám reálné, jsou žádosti nových zaměstnanců. To znamená, dneska už jenom podat inzerát nestačí. A když chcete člověka, který bude opravdu chtít dělat v té branži, které děláte vy, opravdu ho to zajímá, tak tohle je taky cesta, jak ho získat. Častokrát se nám stalo, že se nám ozvali kandidáti, kteří řekli, my chceme dělat v oblasti personalistiky, našli jsme si váš časopis, jmenuje se Dobrodružství personalistiky, zaujaly nás ty vaše články, to, jak se k tomu stavíte, ta vaše technologie, toho, jak se na to díváte a proto chceme pracovat pro vás. A to je taky moc příjemné, musím říct, že několik takových lidí nastoupilo do mého týmu, jsou velmi platnými členy, pomáhají nám, přispívají velkou měrou, takže to vidím jako ještě další takový postranní, ale velmi příjemný efekt. No a jinak já musím říct, že osobně jsem velmi hrdá na to, jak ty časopisy vypadají. Můj obchodní tým se nestydí ty časopisy předkládat klientům, naopak sami říkají, že když dají na stůl časopis s nějakým tématem, tak najednou důvěra klienta vzroste, že se nebaví jen tak s někým, ale s někým, kdo vydává časopis odborný. Takže je to i z hlediska takové profesionality nějaká důležitá věc. Takže já jsem velmi ráda, moc děkuji Prospekty za to, že nám s tím pomáhá a že do toho s náma kdysi šli, když jsme sami nevěděli vlastně, co od toho očekávat. A doporučuji to všem, kteří chtějí udělat trošičku větší krok a stát se opravdu známými odborníky například a být v očích svých klientů opravdu partnery. Takže tak, děkuji.